Pozdrav, vidíte u dalšího videa, máme tu nové video z Minecraftu, přesně nic z Minecraft 1, 2v0 a 3a, což je pre-release verze. A co tato verze obsahuje? Takže je to rozšíření na další jazyky, můžete vidět, je tady nějaká i Hongchangxingxia, jo, a protože jsem podíval, musel jsem, že už nám dali CZ, blbě, tady CI, ale používám samozřejmě angličtinu, protože čeština má hnusný font. Na tenhle ten server se zkoušet připojovat nemusíte, fakt vám to nepůjde. Takže co tu máme nového dál? Ano, je to Mantmike! Takže co tu máme nového? Jsou to vlci, který už teď můžou mít mláďata. Pokud jste si v minulých verzích všimnuli, tak předtím je mít nemohli. Já jsem teda vlky spíš zabíjel, než rozmnožoval zvířata taky, ale to nevadí. Takže Majku, můžeš nám to ukázat. Takže se vzpomínám vlky. Ochočím. Nebo ne? Dělej ty blbče. Nemá tě rád. No a místo toho obilí, jako u hospodářských zvířat, ho ochočíte šunkama. A jde to všema šunkama nebo jenom opečenýma? To nevím, to můžu, aha, nemůžu zkusit. Nevadí. Ale to jí všema. Tak to zkusíme. Nejdou od nich ty srdíčka. Jdou. To vidím asi jenom, tak no. Asi jo, no. Kde tady vidíte takovou čibabu. Takový podvraťa! To je taková velká, to není taková čivavý krysa. To je přidání krys do Minecraftu, ne? Ano. A ještě další update. Jak jste si mohli všimnout, ve verzi 1.1 byly podělané žebříky. Že jste už je takhle mohli procházet a nemohli jste dělat profesionální MLG parkour. Takže, a navíc když jste na ně takhle vylezli, tak jste už jakoby na nich nemohli stát, ale to se zase změnilo, už toho není obraz, ale už to je zase pevný žebřík. Ale ta hlavní věc, proč tohle video natáčíme, je to, že v Minecraftu přibyl novej biom a jsou to džungle. To je biom, který v Minecraftu extrémně chyběl a řekl bych, že jak se jim moc nepovedly ty bažiny, jak je tak hnusně stmavily, tak tohle se jim extrémně povedlo. Zatím to je v první verzi vývoje, takže se to jako generuje i vedle sněhu, což je sice trochu nereálný, ale jak si můžete všimnout, tak tu máme nové dřevo a nové listí, takovýhle, takže je celkem pěkný. Generování toho světa je úžasný. Je to vysoký i nízký a ty stromy jsou i 2x2. A další nová věc je ta, že na nich jsou liány, ale to není žádná nová věc. Nebo v podstatě je, ale po těch liánách můžete líst, takže to je superová věc, která se určitě bude hodit do nějakých adventure map, custom map, různých blbostí a tak dále. Což se nám ohromně líbí, protože se to bude hodit do CMG. A to je z tohohle, z toho updateu asi všechno. Počkej, jenom, no. Že ty stromy se ještě generují 2x2 občas. No to už jsem říkal. No, to nevadí, ale to je z toho pre-release updateu všechno. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, pokud u mě ještě nemáte odběr, tak ho nezapomeňte potvrdit a ještě byste se mohli připojit na Facebook stránky a kouknout se na mindmovies.eu, ale právě mi spadnul Skype, to nevadí, takže já se budu těšit do dalšího videa, čau.